Nazdar lidičky, dneska vás tu vítám po druhé, pořád ještě můžu hrát, tak je to fajn. Za mikrofonem Maser.cz ala Jezdec 12, jestli chcete. Dneska se podíváme na další mapu, pokud to půjde, a uvidíme, jestli to bude, jestli budu horší, anebo nebo budu lepší. Nebudu zdržovat. Co si vzpomínám na tu hlášku, nebudu zdržovat. Tak dneska si dáme Etrion, dejme tomu. A snad to bude fajn. Jinak minule jste mohli vidět, že jsem získal, ježíš, co to bylo, CQVB klásu. Prostě nějakýho šaška. Asi chodí do pražského divadla nebo do manéže. Mám otevřený slot. Jo, ale zatím nemám žádné karty. Nejspíše. A počkat, kde pak tady pilot. Takže o tomhle jsem mluvil. Mohl bych taky riflemana, to už jsem hrál. Pak za tady tu opičku. Opičku Aničku. Tak jo, už se loaduju do hry. Takže mapa Smuggler Cave. A tady fuk. Takže prostě jednoduše přehrada. Jo. Tady Part Arms Bazar. Kupte si v bazaru nějaké párky. A potom běžte za pirátem do enklávy. Což by mohlo být moto dnešního dne. Až na to, že je zase krásný den. Tak jo. Počkat, tady už můžu mít tanka. Dobře. Tak si budu moc přivolat tankistu. Titána teda, pardon. Ne tanka. Nevím, co mám s tankem. Co je? Skončilo kolo. To je z předchozího, jak to může to? Co za blbost. Jo, to je moje předchozí skóre. Takže můžete vidět, že dokonce mám tři asisty. Že jsem nehrál zas tak špatně. Je to takovej lehkej průměr, no. Nebo podprůměr. Jsou tady i lepší lidi. Ale když je málo lidí, tak vás nikdo nevidí. Nová hláška, dejme tomu. Čekačka. Dneska babka přijede, bude to rvačka. Minule jsem se zase pošťafal, tyhle, ze svojí starou, to je hrozný. Jo, ona byla změna mapy, aha. Nexus. To není špatný název. Ivory, Titan from Milk. Nebo Black Milk. Oi, this is a battle of attrition. Wipe out all enemy forces that stand in your way. Tak si vezmem třeba Assaulta. Jedem. Jak vidíte, musím to mít stažený, protože když natáčím, tak by se mě to lagovalo. A za další je to z toho důvodu, protože už nemám moc místa, takže to můžete vidět, že se to stejně trošku laguje. Jo, tady mám cloud. Jsem si k sakru vypinal. Dve. Já to dostanu jako první, že? Tady někdo je. Ale kde?
Zas dostanu přes tlamu a bude. Kde seš? Už to začíná. Ty vole, dávaj si granát aspoň. Nice, ty. Takže já tady budu muset skákat hodně po střechách. 2 minuty, než budu moc... Jo. OK, si zavolat Titána. Ten šmejt bude na střeše, to je úplně, ale úplně jasný. Ne, on mi ho vyndal, to není fér. Gečko, proč gečko? Proč gečko? Gečko, na co gečko? Aha, takhle. OK. Ježiše, sorry kámo. Ne, já se musím rozehrát, ale tak vidíte, aspoň to je zábavnější. Jedna kočka, druhý kočce, jedna kulka v jedný vločce. A už tady je Titán, OK. Wow. Oh. Takže, hop, tyhle, proč tam? Tam se nedostanu. Taky nemůžu myslet na všechno, že? Pojď, já chci na střechu. Tak, máš to. Co tady kempíš? Nesnáším kempaře. Oni už mají svoje titánky. Já chci mít svoje taky zámky. Pojď, ty vole, to tam nejde. No, nevadí. Teď mě svědí nos, lidi. Taky fajn. Friendy, pojď. Já letím! Počkej, tady. Doufám, že to stihnu. No tak. A jdeme kovat. 3, 4, 5, OK. A jdem. Já se vezu! A žer se, vole. Ty taky. Ježiš, já tady střílem po hydrantu. To je nice teda. Aha. Tohle zbraň neumím nějak použít, sakra. Jsem zapomněl jak. Myslím, že sedni si tady. Jsem si asi zavolal blbě, co? Kde je? Kde seš, milá? Milé! To on je tady někde. Hop. A jdem si vyzkoušet Titána. Tak jo, premiéra s Titánem. Dobrý den. Ah. Počkej, to nelítá tohle. Nelítá to, nevadí. Ty silnice, ulice, jsou nějaký... Okay. Nice. Děkovat se nebude. To je OP toto. Vstupuju, protože nevím, kde je. Jsem úplně blbě. Dobrý, jak si vedem? Oho, to si děláte srandu, 11, nice. No jo, ale nevím, jak jsem to dokázal. Asi to bude tím Titánem. Titáni.
Počkej, počkej, já do, na tebe chtěl skočit. Jo. Já jsem chtěl na něj skočit. Já chci jinou zbraň. Tohle nechci. Jo, tohle chci. Je to nějaký vrhač granátu nebo co? Doupí, doupí. Nikdo není. Nejsou doma. Hohohoho! Mám to! Lolko. Dobře. Lezem si přímo do Titána, nebo ne? Tady to asi dobrý ne? Tak si zavoláme Titána. Titáne! Titáne! A jdeme! Pojď kámo! On tady není! Já nemám nic, co bych po tobě, vole. Jak se na něj zdá jumpnout, ty vole? Pukopuček smrdí! Koně sundal, to není fér. Ale koukám, že se tady zhruba nejhorší, ale to nevadí. Tohle je moje nejlepší skóre, tak si toho važte. Zatím je to nejlepší, nechci to zakřiknout. Moji byli diváci a odběratelé, to je fajn, hele, tam je na střeše. Že já se budu moct dropnout za delší dobu, což bohužel nijak nejde. A nebo se nedropnu už vůbec a je to konec kola. Asi to je konec kola. Takže jo, no. Takže jsme co? Prohráli? Vyhráli? Já bych řekl, že jsme vyhráli. Uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Takže jo, vidíte, moc jsem si teda naškudlil. Skoro trojku jsem dal a teď je další kolo. Jo. Ale na to se podíváte až příště. Takže čau, doufám, že se vám to velice líbilo, budu moc rád za like, za komentář a za podporu, prostě celkově děkuji vám. A zase příště, Maser.cz se s váma loučí, čau lidičky.